Tohle je další part, nevím jestli poslední, ale dám si žvejkačku. Takže tak. Prostě tak jdem dát žvejkačku. No, miluji to na žvejka. Takže tak. A mě zajímá, co dám. Jako úplně bych se nebavím. Ale někam se zdá, prostě. Tam ho máš. Jo, děkuji. Jdem. Jdem, my jsme mekáško. Outfity. Jdem. Kluci, tak se teda jdeme moc bolí. A tady ten nejede, bro. Jo. I na mém účtu nejede.